Dneska beru svůj skate a i skate pro market, aby měla na čem skateovat. Takže jdeme něco naučit. Já tě chci strčit, ale. Ty bude vidět, že nějaký základ má z mládí. Myslím, že mám mládí v Sokolově, v skateparku. V Sokolově, v skateparku. Zdravíme Sokolov. Tak hele, zkusíme teďko. Budeme opatrný, já tě budu fakt držet, jo? Takže se nemusíš bát. Jdeme na to.